Milí přátelé Go for Peace, před Vánoci jsem měl docela dost práce. A tak jsem byl šťastný, když po svátcích jsem mohl na pár dní odjet za svými přáteli do Německa. Když to nebylo zrovna blízko, věděl jsem, že mě tato návštěva může znovu povzbudit a naplnit. Na nádraží už na mě čekali. Přijali mě velmi srdečně a já jsem se už od prvních chvil cítil jako doma. Trávili jsme spolu spoustu času. Chodili jsme na procházky, sdíleli jsme své zkušenosti a plánovali jsme společné akce. Skoro každý večer jsme seděli u kamen, u krbu, kde jsme vzájemně jeden druhému naslouchali. Smáli jsme se a také sdíleli své bolesti. Mluvili jsme o všem možném, ale i mlčeli. Ten oheň, který hřál v kamnech, hřál i v našich srdcích a zvláštním způsobem i mezi námi. Moje srdce bylo naplněné radostí. Naplnila mě taková lehkost a opravdový pokoj. Nejraději bych se vůbec domů nevracel, ale samozřejmě jsem musel. A když jsem seděl potom v autobuse zpátky na cestě do Česka, tak jsem vnímal, jak velmi mě právě tyto okamžiky společného času, společného přátelství naplnili. Byly jako drahocenné perly. A tak mě v tu chvíli zaplavila obrovská vděčnost. V tomto okamžiku mi bylo jasné, že to, co jsme prožívali a co jsme vnímali, že to byl živý Ježíš mezi námi. Ta radost, pokoj, lehkost, to všechno byly jeho stopy. A tak jsem vlastně mohl zažít takový kousek nebe. Na té zpáteční cestě, když jsem měl temnou nocí, tak v mém srdci zůstávalo toto světlo, které jsem si vezl do svého domova. Bylo to Ježíšovo světlo. A tak jsem se znovu povzbudil k tomu, abych Ježíše následoval. Rozhodl jsem se, že právě pro tato živá přátelství chci usilovat a žít. A tak se s těmi přáteli slyšíme často na telefonu. Voláme si a říkáme si o tom, co kdo prožil a vzájemně se povzbuzujeme a motivujeme. Uvědomil jsem si, že také já můžu dovolovat Ježíšovi, aby byl skutečně živý uprostřed nás. Právě tam, kde žijeme vzájemnou lásku, tam je on uprostřed nás. A tak od té chvíle mě provází myšlenka společně. Jak jinak?